Ty vypadáš pěkně hladově, vem si oříšek. Díky. Au, moje oko! Jestli se chcete stát v kolektivu oblíbenými, jako tady Leny, stačí, když si objednáte tuto rozvernou novinku. A omre, koukej mazat. Teda, očko, vypadáš pěkně naštvaně. Na, vem si oříšek. Díky. Au, praboha, moje oko, vyndejte mi to. Ježiš, au, netahat, netahat. Říkal jsem netahat, ne. Pomalu připlouváme do přístavu.